vás tady pěkně vítám u dalšího T-Clubu, který vysíláme z Games.cz a ve kterém představujeme zajímavé české herní projekty a jejich autory, což v tomhle případě je Tonda Tripes. Čau. Ahoj. A Petr Soviš. Ahoj. Kluci jsou vlastně jediní zaměstnanci studia Contra Concept a připravují hru, která se jmenuje Ricky Runner. A my jsme si jednak povídali už ve Fight Clubu nějakém o Ricky Runner, dokonce jsme o tom psali na Games, takže tam dohledáte nějaké další informace, protože třeba chcete ty textové. Ale teď je to, kluci, na vás. Řekněte, co je to Ricky Runner? My jsme Rickyho začali vyvíjet už ne před dvěma, ale dokonce před třema rokama. A ze začátku jsme vlastně chtěli spojit naše dvě expertizy, Petr, že naprogramuje fyzikální animační kontroler a já, že udělám nějaký skvělý animace, takže jsme hledali něco, co by se pro to hodilo. Chtěli jsme jako se maximálně uplatnit a vyžít. A začali jsme dělat takovou skákačku, dá se říct, platformu, ale strašně rychle to přerostlo v něco většího. A čím vlastně více blížíme k tomu, že tu technologii dokončujeme, tak tam nacházíme úrovně, které jako se s tím platformerem úplně tak jako nestotožňují. Je to strašně složitý to zařadit, je to fyzikální svět, fyzikální hranky tam jsou, do jisté míry je to hodně strategická a taktická hra, když člověk chce dostat největší skóre. Fakt je to těžký. Petře? No, to skóre, to bodové ocenění, to mě zaujalo vlastně od začátku. Zdá se mi, že je to jakoby jediná motivace. Proč to hrát, dostat co nejvyšší skóre? Vůbec ne. Tak to se odvíjí vlastně od toho příběhu. Je to o chudým klukovi, který vlastně někde zjistí, že na jedný z planet existuje nikdy nedokončená a jako úplně těžká soutěž, za kterou je vyhlášena hlavní cena, kterou ještě nikdo nikdy nedostal. A tak se rozhodne, že by mu to mohlo pomoct a vlastně přiletí na tu planetu s menšíma peripetiema a vlastně přihlásí se do té soutěže. A vlastně celá ta hra je o tom, jak Ricky prochází tou soutěží. A ta soutěž je něco ve stylu prostě Running Man prostě. Je to jako, jsou to arény, ve kterých se hlavním úkolem toho člověka je dostat se dál, ale za každou tu arénu vlastně člověk dostane nějaký skóre. Ty arény jsou logické hádanky, speedruny prostě, mixy toho, jsou tam nějaký AIčka, takže i jako na úplně kontaktní boj nepřijde, ale jakoby ošálit někoho nebo jakoby ta interakce s někým třetím tam bude. A vlastně jediným Rickyho cílem je dohrát tu soutěž a vyhrát tu hlavní cenu. Takže vlastně a to skóre, tím tě jakoby ohodnocuje ta hra. No a my jsme napojili to skóre vlastně na leaderboardy, takže ty hráči pro každou tu arénku se budou moc poměřovat. A od toho se odvíjí vlastně to, že to skóre je extrémně závislý na taktice a na skillu. To znamená, že vlastně v těch arenkách nejsou konstantní hodnoty, které by tam ležely, ale to skóre je vlastně závislý na tom, co děláte, kudyma běžíte a jako dá se to trochu ošálit. Většina těch levelů se dá dohrát úplně jináč, než je první, jakoby, než je ta vlastně první očividná cesta. A takže můžu ti doplnit? Určitě. Ono vlastně, celá ta hra je tak trochu postavená na tom, že my chceme přivítat co nejvíc hráčů, který třeba v tom vidí tu skákačku, začnou to hrát, ale ta hra je daleko bohatší, ty mechaniky mají spoustu vrstev, které když se ten hráč naučí, tak potom jakoby si může začít hledat v tom zdánlivě lineárním levelu svoje cesty. Může jako začít o tom přemýšlet a začne přemýšlet vlastně, že tady je nějaká cesta, ale tady to vypadá, že se tam dostanu. Ty naše mechaniky, jako naše takové dvě mantry jsou, že chceme lidem dávat svobodu, volnost, nechceme je úplně tlačit, proto třeba nemám rád srovnání s tou skákačkou, ale pokud někdo si řekne, že to je fajn skákačka, začne to hrát, tak myslím si, že tahle ta úroveň ho mile překvapí. To je jakoby ta základní úroveň. Druhá úroveň je potom to, že ty lidi můžou soutěžit mezi sebou. A my třeba oba dva jsme docela dost kompetitivní a než jsme sem šli, tak už jsme jako hráli nový level a štenkrovali jsme si, že kdo má o stovku větší skóre, tak já jsem vyhrál zatím. Takže on vždycky vyhraje.
Takže jakoby je to jak takovej dort, prostě máš nějaký základ, to může být ta skákačka, potom je tam něco, jo, že je to cool vyzkoušet si ty mechaniky, prostě jich tam docela dost. A my se snažíme poskytnout hráči co největší svobodu a ten top je úplně prostě to, když to lidi drtí úplně na max, že se snaží získat každou vteřinu, ale pro toho základního hráče stačí, když si tu hru dohraje. No a je tam čtvrtá úroveň, ta hra jako na konci tak trošku postavíme lehce na hlavu a dozví se to jenom ty lidi, kteří fakt jako investují do toho ten čas a třeba koukají se za rohy, koukají se nahoru, koukají se prostě, zkoumají to, hrajou to. No jako bude tam plno věcí, které jde objevit. Já jsem chtěl spíš, jestli bys představil vlastně ten moveset. Tak úplnej ten základ pro ten moveset je to, že je to celý fyzikální svět, který krásně funguje. Nic tam není naskriptovanýho, nic tam není natagovanýho. Co ten hráč vidí a může to udělat na jedné věci, tak je velká pravděpodobnost, že když bude dostatečně dobrý, tak to udělá i na další věci. Od toho, že Ricky může stát a běhat, tak může běhat i po zdech. Takže máme běhání po zdech, máme šplhání, máme skluzy a máme ještě takovou věc, který říkáme pekin, což je, když je ten hráč ve vzduchu, tak on se může zabalit a může snížit, zmenšit svoji kolizi a tím pádem se třeba může bez climbu dostat na nějakou vyšší překážku nebo může proskočit nějaký užší prostor, obruč. A všechno to tak krásně vlastně navazuje na sobě. Celý je to udělané na dvou tlačítkách. Jedno z toho je jump a druhý z toho je shift anebo right bumper podle toho, na čem hrajete. Tahle hra se mimochodem skvěle ovládá na kontroleru, takže určitě v budoucnosti bychom chtěli dostat i na konzole. Naš primární cíl je PCčko. Ten moveset, já si myslím, že jsem řekl všechno, nicméně ten moveset je jakoby pevně svázaný s tím fyzikálním světem, tím, že ty věci se neustále hýbou, jsou dynamický, tak hráč přechází z toho, že běží, do toho, že padá, že na něčem běží po straně, slajduje. Podobnou dynamiku můžeme vidět třeba v parkourových videích, které jsou na YouTube, když nějaký hoši prostě běží přes střechy, přes schody, přeskakují kočárky a tak podobně, jo. A dělají parakotouly. Tak je to třeba i ten směr, kterým jste se nechali inspirovat, nebo odkud jste brali nějakou třeba animační inspiraci? No, jasně, díky moc. pro mě jako ten pohyb je strašně důležitý a z nějakého důvodu mě to vždycky bavilo. Ať už jsem dělal animace na Večerovi trojce, kde jsem si ten běh fakt jako prostudoval, tak pořád mě to táhne hloubš a hloubš do toho zkoumat, jak ten pohyb funguje. A baví mě to prostě si s tím hrát a jako ta hra je úplně přesně ten můj sen, který bych chtěl dělat, když bych mohl a teď konečně můžu. No. Takže... A promiň, že ti do toho skočím. Uh-huh. Ty, když se, jak říkáš, zkoumáš běh a uh-huh. co s tím, snažíš se vybudovat realistický běhání anebo nějaký optimalizovaný, idealizovaný běhání? Skvělá otázka. Ty věci ale jsou úplně přesně spojený, protože ten a základ je vždycky reálný pohyb. Jako nic nemůže vypadat líp než to, co existuje tady v té realitě. To prostě na to nemáme mozkovou kapacitu, aby jsme vymysleli něco lepšího. Oni třeba i ty hollywoodské filmy, když jsou tam nějaký úplně bláznivý monstra, tak vždycky jsou založeny na většinou, jsou založeny na lidské anatomii a ono to vypadá tak skvěle, protože je to uvěřitelný. A i ten stylizovaný kartunový běh třeba musí vycházet z těch základních principů, který sice jakoby se můžou přehánět, můžou se jakoby třeba i postavit na hlavu, ale ty pravidla jsou prostě neměnný a právě proto je důležitý vždycky víc toho normálního základního pohybu reálního a pak tomu přidat trošku šťávy. Když je to bez ty šťávy, tak je to nuda. Jako motion capture-ový animace se prostě musí upravit jinak, aby to ani nevypadá reálně. To vypadá, že lidi se pohybují tak jakoby ve slow motionu, když je to na ty malý obrazovce. Petře, já se vrátím k tomu, jak jsi na začátku popisoval ten příběh. K animaci se určitě ještě dostaneme. A proč jste si vybrali za hlavního hrdinu kluka, dítě? Tak ten důvod je tam to, že my jsme chtěli, vlastně zaprvé se nám líbil příběh malýho jakoby kluka, který je vlastně daleko silnější, než by se mohlo zdát, ale zase na druhou stranu ta hra jako potřebuje vyvolat dojem, že ten Ricky je vlastně křehký. Tam není, on nemá v žádném případě možnost, že by něco jako extrémně přetlačil, že by, on je prostě křehký a vlastně my ani v té hře nemáme smrt, oni ty boty ho vždycky zabalí do protektivní kapsle a dají ho zpátky na ten checkpoint. Takže on jako nemůže umřít, ale moc toho nesnese. Jo? Takže
Takže prostě my jsme chtěli vyvolat tu křehkost. Na jednu stranu to půjde lehce dohrát, protože ta očividná cesta určitě stačí k dohrání té hry. Zároveň prostě, když chce někdo opravdu využít všechny možnosti té hry a hrát to prostě, jak my říkáme, na krev, tak určitě tam bude hodně příležitostí. Já ti do toho asi vstoupím tady, protože jak o tom mluvíte, tak si to představuji jako abstraktně, že ty úrovně jsou vlastně překážková dráha, kdy běžím, řekněme, rovně a skáču přes překážky, i když samozřejmě to je hodně zjednodušený. Mm-hmm. Ale zajímalo by mě spíš, jak ty úrovně stavíte, jestli je stavíte jako plochou záležitost, kdy se teda pohybujete, řekněme, nějak v rovině, skákáte přes překážky, anebo vertikálně, kdy teda počítáte i s tím, že se musí hledat cesta třeba jako do nějakých vysokých pater a tak podobně. Představuješ si to velmi dobře, je to vlastně opičí dráha a je to hodně nahoru a dolů, není to úplně na rovině. A jak když by si vzal třeba 3 propletené opičí dráhy dohromady, kde jsou rozesázené body, které můžeš se získat, tak vlastně to si představuješ velmi dobře. No. To je, v podstatě takhle to stavíme. To, co se nám potom stane, je, že když tam přidáme nějakou dekoraci, jako třeba nějaký strom s houbou, co se mi strašně líbí pořád, tak ono jakoby je jedno, jak my to postavíme, protože ta cesta vždycky, díky tomu systému, ta cesta nakonec, ta nejlepší cesta nakonec bude prostě někudy jinudy a ten hráč najednou jako už ani nebude tolik běhat, už bude spíš běhat po stěnách, bude skákat mezi tím a bude se to snažit si najít, jako vytvořit si vlastní cestu. Což jako není plán z naší strany, my stavíme ty levely, teďka už jako trochu jo, ale za začátku jsme stavili ty levely prostě lehce lineární, aby jsme to nějakým způsobem udělali, ale ta nejzábavnější cesta je vždycky, která se tam vytvoří a teď už máme levely, kde vlastně je to v podstatě taková 3D krychle, ta cesta je třeba takhle lineární, nicméně to nejzábavnější je tam prostě jako určovat si třeba pořadí checkpointů, že nejdřív si dojdu k tomu, které je tady, potom tady, potom tady, tady. Mám třeba 2000 bodů a teďka zkoumám, jestli můžu získat víc, to je jakoby to, ten top pro mě osobně, ty zábavy v tomhletom, jakoby exploraci toho prostředí. Důležitá otázka. Počítáte s nějakými bonusy, třeba, které by urychlovaly Rickyho například, nebo mu dávali nějaký krátkodobý buffy, jak se říká, nebo cokoliv prostě, co by bylo víc jakoby arkádovýho? Neustále o tom spekulujeme, neustále o tom žhavě debatujeme a snažíme se najít něco, co do toho fakt sedne. Protože zatím my se to snažíme jakoby udržet, nechcem tam třeba přidat například jetpack, protože to jako všichni prostě jenom tak vyletí nahoru. Ono se to sice zdá třeba zábavný, že když to někdo vidí titulek a máme jetpack nebo něco takového. A spíš asi nejspíš po jako těch rozmluvách chceme jít nějakou cestou, že to zrychlování bude pro ty lidi, co se z toho snaží vytěžit fakt nejvíc. A bude to záležet na skillu. Takže třeba jako v Mario Kart, jo? Jako když dobře vybereš zatáčku a zaslajduješ a dostaneš nebo zabrýchtuješ, nebo jak se to ten říká. Koncept je asi stejný, asi možná dostaneš to chceme udělat trošku lehce jakoby sofistikovanější. No ne, tam je prostě, když uděláš některé pohyby po sobě, správně načasuješ, tak tě to urychlí, to je v podstatě v kocce to stejný. No. Ne, já si pamatuju, když jsem to hrál, že jsem teda málem rozmlátil ten počítač, na kterým to běželo, protože to bylo opravdu pixel perfect, jo. Odrazit se jako ve správný čas na správném místě a jako ještě v letu se teda nějak obrátit a chytit se nějaký plošinky, protože jinak mi utekly 3 milisekundy. Jasný, jo, a to nevím, kdy jsi to hrál naposledy. Já myslím, že to bylo loni na GDSku, ale výborně, od té doby. Nedal bych za to ruku dovolit. To je skvělý, že to říkáš, protože my jsme fakt prošli tím, ten vývoj, je prostě vývoj, to slovo tomu naprosto sedí, protože na tom GDSku, my když jsme si nedávno pustili ten build, tak my osobně jsme to nebyli schopni hrát. Za prvý, my jsme tam jako tolik věcí jsme se prostě naučili a hlavně jakoby já začínám být strašně pokorný vůči tomu game designu, protože to je věc, kterou jsem nikdy předtím nedělal a fakt to není jednoduchý to udělat jednoduchý pro toho hráče. A zas navážu na to, co jsem říkal předtím, ta hra novýho hráče musí bavit. Nesmí to být tak, že jsi naštvaný a že je to prostě pixel perfect. Mm-hmm. Ale naopak, což je ta další úroveň, která vlastně se musí spojit, aby ta hra fungovala dohromady jako celek, je, že když někdo chce z toho vytěžit maximum, tak on ty pixely bude vyhledávat sám a bude se na ně chtít chytat, aby mu to prostě vyšlo.
Já bych tomu jenom řekl, že ani my neznáme tu nejrychlejší cestu. Jo. My pořád jako už na levelech, který máme, a my máme asi 250 produkčních testů, my jako to sypem a prostě vybíráme z toho. Ono se to dělá strašně rychle, takže... A do té hry chceme dát jenom to nejlepší. Jako no, to tak jasně, to jsem si... Stojíme, tak... Ale tak u většiny levelů ani my vlastně nevíme, jak rychle se to dá dohrát a kde se to dá... Jako... Na to se strašně těším, že budu moct konečně s někým soupeřit. Petr tady zmiňoval, že nejste v herním biznisu nováčci, my jsme to neřekli, nebo já jsem to neřekl na začátku, víceméně kvůli tomu, že teď se k tomu chci dostat. Petře, ty máš za sebou programování DAISY, je to tak? Říkám to správně. No, poslední dva roky, nebo dva a půl. A tomto ty máš za sebou jako neuvěřitelně jako hezký tituly, jako animátor na Zaklínači Trojce a Quantum Break a Angry Birds Go, dobře. Tak přičichli jste vlastně jakoby k práci ve velkých firmách. Zastávali jste výrazný role v těch velkých firmách. Co vás nakonec přimělo k tomu, že jste se rozhodli udělat si svoji vlastní malou nezávislou hru a opustit vlastně to teplíčko bohemky v případě Petra a u tebe těch firm, který si dělal? Taky vlastně bohemky, protože jsem na poslední půl rok snad něco vytvářel. Jo, dokonce víc než půl rok, to byl skoro rok. No, já za sebe, to je takový přirozený progres. Vlastně, já když jsem začínal, tak jsem si kreslil obrázky. Zhruba tak od 12 jsem začal animovat. A potom to přirozeně, jakoby ta to kreslení přešlo v tu animaci, potom ta animace přišla, mně se strašně začalo líbit hry oproti filmům. Já jsem měl, že jsem se mohl rozhodnout, jestli filmy nebo hry, mi se líbila ta technická stránka, takže ten game development. Já vlastně po střední škole jsem začal pracovat pro brněnský studio Vatra Games. A tam jsem se naučil spoustu věcí od no, jako hodně zkušených lidí. Mimochodem, tam jsme se potkali vlastně s Petrem poprvé. Jasně, tam jsme se viděli poprvé. No. Jsem se strašně bál, ale... To už měl vousy, že? Vůbec, já jsem vousy mám poslední rok teprve. No, takže a potom přišlo to v to, že chceme vyrobit vlastní hru. Že já jsem dělal spoustu animací, fakt jako jsem to měl optimalizovaný, že už jsem věděl prostě co a jak. A chtělo to další výzvu. Nevím, jestli tak velkou, ale prostě už jsme tady a strašně mě to baví a nechtěl bych dělat nic jiného. Co jsi přinesl z těch předchozích firm, ať už to je ta CD Projekt, nebo ať už jsou to hoši od Quantic? Remedy, děkuji. Spoustu pozitivních věcí, i spoustu negativních věcí, kterých bych se chtěl vyvarovat. A je to jakoby takovej spíš ucelený pocit, nic, co bych dokázal moc hodit do slov. Je to spíš jakoby taková chuť udělat něco po svým, snažit se to udělat správně, to jsou takový prázdný fráze, jo? Ale ta hra je prostě, to jak mluvím o té hře, tak je prakticky jedna ku jedný můj mindset. Všechno, co si myslím, tak dávám do té hry, prostě svoboda pro hráče, upřímnost, jakoby komunikovat s těma hráčema, zajímat se o to, co hrajou, nedávat tam žádné věci, které tam nepatří, nesnažit se to udělat super cool, jenom aby to znělo super, udělat něco, jakoby nějakou hodnotu, která vydrží nějakou dobu, nejet na nějaký vlně. Petře, co u tebe, jakoby, co tady nacházíš jako to největší potěšení při práci na malém projektu oproti třeba práci ve velkých firmách? Tak my jsme vlastně zase, když já to vezmu od sebe, tak my jsme takový byli vždycky. Jestli si někdo si možná ještě pamatuje, že tady byla kdysi Plastic Reality Technologies. Jsme vydali 3 hry za 6 let a to jsem, vlastně to byl Petr Smílek a ještě já, Honza Bulín a... Takže tam jsme... Připomeň o názvy těch her možná. No, bylo to Locomotion. To bylo extrémně úspěšný v Německu. To byly vláčky vlastně. No a pak byla Korea, Forgotten Conflict a El Matador. To už bylo... El Matador. To má teďka úplně super hodnocení na Steamu po 12 letech. No. A lidi tam točejí ty videa z toho. To bylo super. No. To předběhlo svoji dobu jako no, technologii. No, tak jako prostě, takže my jsme měli vždycky ten jako volný duch, něco jako vlastně to pnutí, no a jenomže to nám v tu dobu sehnat investici, nebo to bylo šílený vlastně a my už jsme toho měli opravdu plný kecky. Takže potom jsem dělal na Mafii na dvojce, vlastně 2 roky, těsně předtím, než to vyšlo, ne celých těch 7 let. No a to se dělal animační systém a playera vlastně, kontrolera, všechno. No a pak jsem začal dělat vlastně... Bohemka začala dělat nový projekt, který nebyl oznámený, který se ovšem dost záhy utl,
a byl, vypadal jako super, tak na tom jsem začal dělat hlavního programátora. Pak ten se utl, tak jsem zůstal na DayZ, ale jako nelituju toho, ty lidi z DayZ jsou super, čímž je jako zdravím. To já rozhodně nechci, abyste tady plivali špínu na své bývalé kolegy. Nebo tak to vůbec nemůžeme ani. Mě opravdu zajímá z té velké firmy ten skok do toho malého studia nebo nezávislého, jestli jste si přinesli nějaké praktické věci, kromě svých schopností, které vám pomáhají v uvedení celého toho herního vehiklu do pohybu, jako třeba jak jako teď jako nezávislí pracujete s nějakým řízením projektu nebo s nějakým zadáváním milestoneů, s nějakým takovým tím jakoby logistickým rámcem, který obebíná každý vývoj. My fungujeme na bázi sprintů a dáváme si jasné cíle a snažíme se jich dosáhnout a když prostě se něco nepovede, tak si to na rovinu řekneme. To jsem se naučil během té mojí zkušenosti, že jako bez cílu to se prostě nic nedá, bez deadlineu taky se nic nedá. No tak je to hlavně těžký, já to mám jako hodně spíš zažitý, než že bych nad tím jako explicitně přemýšlel. Ano, ve dvou lidech opravdu to plánování je prostě, oba dva lidi tu celou hru mají v hlavě. Každý to vidí trochu z jiného pohledu, to je v pohodě, my se musíme jako vždycky domluvit, ale jakoby to není zas tak jako, že by to bylo tak složitý to udělat, nebo... Jako komunikace je fakt klíčová a oba dva se teď naopak jako strašně učíme od sebe, protože někdy je to fakt náročný. Narážíš na něco? Klidně vůbec ne. Příklad, ale to budeme jedině rádi. A rvačka v přímém přenosu. Ne. Když se ještě zastavíme u těch animací, jako takových, kolik animací si vytvořil pro to, nebo hodláš vytvořit? Pro tu hru? Čistě odhadem bych to odhadoval tak na 200 až 300. A jako ono, to číslo není až tak vypovídající, spíš důležitý jsou ty hodiny na tom strávený, protože ty nejjednodušší věci je prostě brutálně těžký udělat. Jako, aby vypadaly dobře. A já bohužel nejsem tak jako zdatný jako Ricky, abych dokázal dělat ty pohyby, abych si dokázal natočit nějakou referenci, takže trávím třeba čas na YouTube, kde se dívám, jak ty pohyby fungují. On ještě dělá takový speciální pohyby, takže to se tam ani nedá udělat. Ale těch hodin tam padne strašně moc na animaci, která trvá ani ne dvě vteřiny, třeba vteřinu a půl, tak není problém, prostě 20 hodin. A za týden se na to podívám a říkám si, ježiši. A teď Petr, trošku mu kloužou nohy, a ježiši. Ale ne. Ne, Petr. On je brutálně rychlý, on to hází, to je prostě úplně super radost vidět, jo. Jo, jako tohle fakt, to mi strašně moc pomohlo, ta velká produkce, kdy jsem se musel naučit si nějak optimalizovat ten pracovní postup, udělat si svoje skripty, svoje klávesové zkratky, kde jsem se snažil jakoby katovat ten čas, abych nedělal ty věci repetitivně. Co za mě může udělat nějaký skript, tak prostě za mě udělat ten skript a tohle určitě jako všechno jsem se naučil v těch velkých společnostech od těch lidí. Tam jako je nejvíc kumulace té znalosti a zkušenosti a za to já jsem fakt strašně vděčný. Rozhodně by byla chyba začínat dělat, nebo nebyla by chyba, zase bych se naučil něco jiného. Ale nedokázal bych tomu projektu přinést tolik, jako když jsem měl zkušenost pracovat s těma lidma. To je fakt nezaplacení. A Petře, jak tu hru financujete? Máte nějakého investora nebo jedete jiným způsobem? No ne, jedeme na sebe. A to se dá? Dá. Tak prostě musí to jít. Jako těch peněz... těch peněz jako není moc úplně, ale prostě outsourcujeme nějakou grafiku. Hodně lidí nám pomohlo, tím bych jim rád poděkoval a pozdravil je, jakože jim děkujeme. Grafika nám jeden člověk úplně neuvěřitelně pomohl. Teďka pro nás dělají zvuky kluci na Slovensku, takže ty taky zdravíme a prostě dá se. Není to, ono to není zas tak úplně šíleně finančně náročný, když to člověk nedělá moc dlouho. Ta rovnice je velmi jednoduchá. Ten jako náš život a ten vývoj stojí nějaký peníze. A ty peníze my jsme museli nějakým způsobem vygenerovat, prostě normální práci na zakázku a já jsem se postupně snažil jakoby snižovat tu porci toho, kdy pracuju jakoby na zakázku, až teďka, když jsme si řekli, že už to teda doděláme, takže mám nějaký budget a... Listopad 2018, no, uvidíme, možná do půlky prosince vydržíme. Dobře, musíte to všichni hrát a koupit to a prostě... Nemusíte to hrát, stačí koupit. Ale... No, jasně. Nad tím jsem nepřemýšlel.
A ještě jedna věc. Jako malý studio máte určitě problém dostat se do povědomí hráčů. Dát o sobě vědět. Hmm. Vystřelit z toho děla, halo, my jsme tady, podívejte se na nás. Hmm. Jak tady uvažujete o marketingový ta strategie třeba pro Ricky Rambra? My máme úplně super holky a oni nám s tím strašně moc pomáhají. Konkrétně já musím strašně moc poděkovat mojí manželce Silvi. Ona pro nás dělá spoustu věcí. Takže my se snažíme dodělat tu hru. Holky se snaží nám co nejvíc pomoct, poradit. Oni mají spoustu zkušeností, co se týče marketingu, co se týče webdesignu, designu všeobecně, tvorby grafiky. A je to ohromný boj. Jo, to je těžký dostat se do povědomí, když o vás nikdo neví, ale snažíme se a myslím si, že to jde skvěle. Naše komunita skvěle roste a máme z toho fakt strašnou radost. Jsme tady teď. Paráda. Chceš toho komentovat, Petře? Já bych jenom řekl, že doufáme, že sice už to v dnešní společnosti moc neplatí, že by dobrý produkt se promoval sám, ale my doufáme, že v našem případě to ještě... Jako, oni holky tomu samozřejmě neuvěřitelně pomáhají, ale prostě myslím, že ten materiál je taky jakoby v pohodě, takže... Kdybyste měli nějak poradit jako začínajícím vývojářům, co byste jim řekli, kluci? Něco dodělat, jednoznačně. Já jsem třeba udělal velkou chybu, že jsem udělal miliardy testů. Prostě vzít si nějaký projekt, klidně špatnej, klidně krátkej, klidně hloupej, ale vzít ho, udělat ho od začátku do konce a vydat ho. Projít tím celým procesem. Hlavně jít do toho prostě. Musí se na to jít na full time. No. Pokud něco umíte, tak se rozhodně nebojte. To je jako v klidu. Kdokoliv nám může napsat a my pro něj můžeme najít práci. My práce jako najdeme plno. My hledáme budoucí kolegy, chceme růst, chceme tvořit další hry, chceme, ne, tohle není jakoby one time event, že chceme dodělat tu hru, vydělat prachy a pak si někde lehnout. Ne, my chceme prostě dělat hry, chceme dělat hry s lidma, který to baví, který mají do toho zapálení. Ty zkušenosti se dají strašně rychle nabít, když člověk se chce učit. A člověk se učí nejlíp, když je z věcí nadšený. Takže hledáme lidi, kteří mají chuť, energii, sílu prostě do toho jít s náma a my jakoby to táhneme tři roky spolu a jakoby zvládáme to, řekl bych, že nad míru dobře, nad moje očekávání teda určitě a určitě ale oceníme, když se k nám kdokoliv bude chtít přidat. Jsou krásný slova na závěr, takže podívejte se na kontrakoncept, napište jim, jestli byste chtěli, podívejte se určitě na Ricky Runner, třeba chytnete demo, anebo možná už ta hra vyšla, protože už se na to díváte po listopadu 2018. Já vás beru za slovo, že to fakt jako bude venku, jo? To je... Jo? Správně. Dobře. Takže děkuju vám za to, že jste přišli do našeho T-Clubu a hodně štěstí. Díky moc. Díky moc. Čau. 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 Ahoj.